Sacote. Apoděl, jde, jde, pojď! Super, výborně! A nohama! Nohama, kurva! Hop! Pojď! Dělej, pojď! Ale přemýšlej krásně. Ale krásně to přemýšlej. Já si to krásně na to. Tak pojď. Tak pojď si pro ní. Tak pojď si pro ní. Dělej, dělej, dělej. Dělej, pojď na horu! A tak! Krásně. Pojď! Ty vole, to je lehký. To je úplně jiné přemyslení teď, ty vole, už to bylo těžší, no? No ty vole, nebylo vůbec, jo. Šlachy jsem to dělal. Tak jenom jdu, pojď. Dělej, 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 dělej! A ještě jednu, pojď s odrazem, dělej. Pojď, hop, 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 Ramínka už bolí. Tak pojď, dělej. Dělej, dělej! Pojď, pojď, pojď. Veška. No, dobrý. Super. Dobrý čeleč. No tak prej zraněný, nebo musíš spolu. Pojďte v pěti lidech. Je to z jedné zápěstí a jsme v hajzlu. Můžem? Jo. No ještě. Jo. Řekni se. Jdeme s ním, jo? Jo. Pojď. Tak pojď. Pojďme. Pojď. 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 To je výrok, pane, teda výrok. To ještě nedá, ne? To už se dělá. No. Tady pánovi už je to málo ve stoje, tak si k tomu sedne. Právě nepřejmě s tím si mám toho. No, vlastně, no. Kdybych to dál, že bych dali víc, myslím. 108 bych dal ve formě. Ale to spolu dobrá, ale bohužel. Já si povím, jak to bylo vydělávat na hodnotu. Kéž byť, kolik to máš. Tak pojď, dělal kvůli těm šlachám, Radku, tu stopku. Vůbec se s tím nesem. Vůbec mu na to nešla, jen to tu neřeknu. Tak pojď, Radku. Pojď. Dělej! Pojď, Lec! Dělej! Ty kráso! Super. To je dobrý, sám si to dělá.
Ne. Měl jsem ty kroužky, ale... Jsme byli připraveni, ale nepomohli jsme ti. Jako dal bys 200 pare na tvrdé ose. Může někdo říct na hlas, kolik to bylo? 240 kg. 240, jo, překladu. Ty krásný. Třetí den, co jedu bench za sebou. No, a to je konec tréninku, no, evidentně to funguje.